Jak zaujmout se svou inzercí v parném létě? Zkuste to přes tematické obrázky. V aplikaci Feed Image Editor jich nově najdete několik desítek. Od smajlíků přes letní emotikony až po stylové štítky, které můžete použít k ozvláštění produktové reklamy na Facebooku. A jak to udělat? Pokud už Feed Image Editor používáte, najdete nové obrázky ve třetím kroku vytváření šablony. Kliknutím jednoduše vložíte vybraný prvek do obrázku a standardními úpravami ho zvětšíte či zmenšíte, nebo posunete na konkrétní místo. Šablonu si pak tradičně uložíte. Pokud doposud Feed Image Editor nepoužíváte, stačí si ho zapnout v Mergado Store a využít 10-denní zkušební lhůtu. Určitě oceníte nástroj na změnu velikosti nebo právě ono doplnění textových a obrázkových prvků do obrázku. Tak směle do toho!